Čus lidi, já jsem Kubista a já vás vítám u dalšího videa. Tady to video je můj setup a chci se omluvit, že prostě nevyšlo minulé úterý video, protože jsem líné hovado a nebyl jsem schopný tady to natočit. Jo? Takže možná to nevíde ani toto úterý, ale středu při nejhorším, protože to natáčím v úterý večer, teda v pondělí večer. A než to zedituju, tak uvidím, jak to bude, jak to budu stíhat. A tak předem se vám chci omluvit a díky moc všem za 405 subs, jste neskutečný, kámo, díky moc fakt. Díky za tu velkou podporu a za těch 500 uděláme jako tu soutěž, už to tak bude nějak udělané. A za 400 máte tady ten speciál, můj setup. Můj setup jsou dva monitory, vlastně jeden monitor a jedna televize. Televize to je nějak Samsung, toho vlastně budete mít všechno. Tady na obrazovce, přímo tady ty názvy a druhá je vlastně monitor, ten je od Asusu, měl by to být nějaký 23 palcový, 60 hercový, úplně taky basic, ale mě to tak postačí, takže zatím v klidu, ale nejbližší upgrade, co bude, tak bude asi nový monitor, protože grafárny jsou momentálně. Tak, když už jsme se bavili o těch grafárnách, tak se můžeme vrhnout na celý počítač. Keysight Gamdias Argus M1. Je tady ta Keysa, se mi zalíbila díky tady tomu, díky proužku, který vlastně má tady po boku. Má i osvětlené USBčka společně s jackama a líbila se mi, hlavně se mi líbilo to prosklené. Akorát je nevýhoda u tady té Keysy, že večer, když vlastně hrajete nebo díváte se na něco, tak ten pruh stále svítí a nelze se to nějak vypnout. Možná se to dá v nějakém softwaru, ale na to jsem ještě nepřešel. Tak, caseu máme. Teď by to chtělo základ. Základovka je od Gigabyte, je to B365M Aorus Elite. Je to na procesor Intel a tady ta základovka je taková prostě basic, jo. Procesor mám Intel Core i7-9700F z 3000 GHz v turbo režimu 4,7. A proč jsem zrovna šel po i7 deváté generace? Byla vlastně, představila se i9, takže i7 spadly s cenou trošku. A jsem docela nasranej na sebe, že jsem nepočkal půl roku, protože místo 9 litrů za ten pracák bych mohl dát momentálně 7. Tak, pracák bychom měli. Teďka by to chtělo grafárnu. Grafárna je oproti procesoru dost slabá. Je to od značky MSI, je to GeForce GTX 1050 Ti, takže 4 GB. A oproti té i7, co tam mám, tak je to docela dost slabé. Uvažuji o nějaké 2060/3000, nějaké ty řady, ale až budou prostě ty grafárny opět na skladu za rozumnou cenu, tak se tam do toho nějak zainvestuje. Když máme grafárnu, tak se vrhneme na ramky. Ty jsou od HyperX, jsou to Fairy Black, 16 GB DDR4, o 2666 MHz. A co to říct, jsou to jenom 16 GB. Vyměnil jsem, jako je to jenom jedna 16 GB, není, jsou to jako kdyby dvě osmičky, ale je to prostě jedna 16 GB. Vyměnil jsem 8 GB HyperX-ku, tady mi, tu myslím úplně tu stejnou, za 16 a teď ten počítač šlape líp. Po ramkách tady mám disk. Tento disk je SSDčko, na něm mám nahraný Windows, tím pádem se počítač zapíná rychle. SSD disk je Samsung 860 EVO 0.5 Tera alias 500 GB. Na tady tom disku jsem docela spokojený, sice jsem mohl koupit M2, aby to bylo ještě rychlejší, ale nebyl budget. A když už jsme u toho SSDčka, tak přijdem rovnou i k HDDčku. HDDčko není nějak tak silné, není tam ani moc místa, momentálně tam je pouze 0.5 Tera a mám to od VD Blue 0.5 Tera HDDčko, prostě jednoduše řečeno. Uvažuji na upgrade aspoň na ty 2 tera, nebo spíš na ty na tera minimálně, ale 2 tera by bylo topovka. Tak, teď se vrhneme ke zdroji. Zdroje mám od First Cool, je to Rainbow Storm Series 85+, mě se zdá, a je to 70W zdroj, protože se mi při upgradeu počítače jsem tam chtěl dát ten starý, vlastně starý zdroj. Akorát, já jsem byl tak moc šikovnej a urval jsem vrtulky. No prostě ta. Takže jsem si řekl, tak když už, tak tam hodím i ten nový zdroj. Předtím jsem tam měl, myslím, 550W zdroj. Teďka už je tam 700 a já si myslím, že to postačí dost. Dále, abych nezapomněl, tak mám klávesnici, ta je od CZC, to je Nightblade GK600.
Je to mechanika s recvičema a víc vám k tomu neřeknu, protože se v klávesnicích nevyznám. Když už jsme u klávesnice, tak rovnou přejdeme na myš, to je od Logitechu, je to G102, klasická 102 a možná o tady tu G102, jakoby novou, by byla soutěž za těch 500 sábů, jo. Takže takhle, jako můžeme to být zrovna o tu G102, nebo možná jinačí, uvidíme. Dále v tady tom setupu mám rameno, tohle to ani nevím, jak se jmenuje. Mám ho tady poblíž, protože tady mám mikrofon. Vlastně mikrofon je Aunamic 900B. Nevím, co bych tomu řekl. Jak se ho nastavíte, tak bude fungovat a za mě funguje libově. Hlavně ten zvuk, jak s ním, tak to je fakt topovka. Dále mám sluchátka, ty jsou od HyperXu a fakt ty teďka momentálně nevím, jak se jmenou, takže to bude to být tady na obrazovce. Takže guys, já si myslím, že pro tady to video by to bylo vše. Díky moc všem za překonání hranice 400 subs na YouTube a 40 follow na Twitchi. Jinak pokud neznáš můj Twitch, takže to je twitch.tv/14. Teďka tam snad častěji budu streamovat, uvidím dle času. A to by bylo asi vše. Díky moc všem, co dokoukali až tady. To zajímavý setup, grafarna chci trošku vyměnit, ale to už bude časem. Takže díky moc všem, že mi podpoříte tady v této tvorbě. Každý odběr, like nebo komentář se počítá a díky moc všem za sdílení tady toho videa, pokud ho sdílíte a užívejte života, mějte se a do šovda, čus!